Velkostatkáře, zavřeš v páře, zavřeš faráře nešťáře. Za žalářem žháře, jak těže v žáru, zaleje záře, ať padejou trakaře. Zápalkama blamáš, zábal a alamama, nám nějak malá. Zápal pnutí, mamutí, chuti páchnutí. Alama nad náma, na malamu tak dál a dál. Balamutí a je utopie, kyanotypie. V noci ubije tapisérie, ale tapies. Dved za záryčím čarára nosa i šimravého se.